bys to vydržíš až do večera, ne a tak. Tak uvidíš zlatý prasátko. A taky? No. A bude mít ty velký žahnutý zuby nahoru? Žahnutý zuby. Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím, já už ho vidím. Už víte si ty pravé české Vánoce, co všude, když je milujete, není co řešit.